IPSport Extraliga pokračuje i v tomto týdnu a stanice O2 TV Sport vám opět přináší premiérový díl pravidelného magazínu Ice Time. Dnes se můžete těšit na extraligový dotazník libereckého Michala Bulíře. Čeká vás nový díl pořadu se Simonou od eSport.cz, tentokrát se Spartanem Lukášem Pechem. Soubojem šikovnosti brankářů pokračuje i seriál Extraligovánej od Hokejka TV. A ani v tomto týdnu vás neochudíme o rubriky Social Feed a Top 5 momentů, rovněž od eSport.cz. Užijte si následující půlhodinku s Ice Timem. Startujeme kapitánskou rubrikou dnes s olomouckým Martinem Vyrubalíkem. Já jsem se ještě nesetkal s nějakým ústem, když jsem toho kapitána dělal, že by byl opravdu problém. Každý za ním jde a prostě už to má takovou tu hierarchii a tak je to podle mě správně. Chlap s velkým chá, ten pravý kapitán, pravý chlap. Vždycky na začátku, jestli člověk musí oťukat, já se tak vzpomínám, když jsem došel do Brna, do Itomu dorostu, tak taky byl jsem nějaký tiší typ, ale prostě člověk se oťuká a i na tom ledě to jde třeba líp, tak už se potom i do toho kolektivu dostane víc a zdá se mi, že tam po jednom roce jsem se taky stal dokonce kapitánem, takže to tak nějak jako jsem do toho vplul. To bylo dokonce ještě ve Skalici, jsem tak nějak taky byl kandidát na kapitána, ale nakonec jsem měl tak jenom Ačko, byť jsem nebyl ani Slovák, že? Ale já jsem tam už působil v juniorech a potom chlapech, takže už mě tak brali jakože jakoby domácí. No. Takže ono to tak nějak přišlo, že se to tak se mnou tak na střídačku táhne vlastně jak kdyby celou kariéru. Ano, dá se skutečně říct, že kam Martin Vyrubalík vkročil, tam dělal kapitána. Dokáže totiž poměrně rychle získat důvěru spoluhráčů i trenérského štábu. A to na základě pracovitosti a vstřícnosti. Nemám problém komunikovat s nikým, absolutně s hráčema nebo s trenérama. Říká se taková ta nějaká taková fráze, že to pojítko kapitán hráči. Já myslím, že u nás to v pohodě funguje, když někdo má něco, tak přijdou za mnou, ale vesměs to není tak, že bych o tom rozhodoval já sám, to je spíš o tom, že si sedneme kolektivně a všechno to takhle nějak probereme. Tak já myslím, že to je osobnost, že si ho ti kluci váží, no, tak jak se chová, co dělá. Já si myslím, že tady kapitán na pravém místě, to je takový poctivý kluk, dříč, který nic neošidí. A myslím si, že i dost často umí říct v pravý moment správné věci. Což je důležitý, že v té kabině, když se nepovede třeba třetina nebo něco, tak je důležitý, aby tam nebylo ticho a trošku se umět sprdnout. A tohle on docela umí a to se mi na něm líbí. Já bych třeba úplně to tak neuměl. Rodák z Hodonína pracuje pro tým a nevypustí jedinou minutu na ledě. A že jich má hodně. Vyrubalík patří k nejvytěžovanějším hráčům. Já myslím, že každý musí uznat to, v čem je dobrý. Martin je dobrý v té defenzivní činnosti, samozřejmě dostává prostor v oslabení, dostává prostor v přesilovkách, dostává prostor ve hře 5-5. Je tedy olomoucký bek a kapitán v jedné osobě dříč? No je. Ten největší. Jo, vemte si, teď v 37-38 letech zůstává po tréninku a ještě si přidává, takže on ví, že potřebuje na sobě pracovat a pracuje. A to je důležité i pro nás, samozřejmě i pro něj a samozřejmě i pro mužstvo. Nemůžu sobě tvrdit, že jsem nějaký talent hokejový, to jsem nikdy neříkal, ale prostě díky tomu, že jsem prostě se i v těch žákách bavil a šel jsem si třeba zaběhat, tak ti ostatní kluci to nedělali, tak potom skončil hodně hokej a pokračoval se dál do dalších týmů. No, takže tak se mu nějak vneslo a až ze mě stal profesionál. Já jsem byl takhle vlastně vychovávaný už od dětství, že prostě, když něco dělám, tak prostě to dělám úplně naplno, že nějaké takové jenom poloviční věci, tak to potom strašně jde na mě vidět. Jako to já jsem se o tom přesvědčil, že když dělám něco jenom tak, jak se říká lážo plážo, tak to prostě nejde. Já prostě potřebuji v nějakém zápřahu, jako já to říkám doma i manželce, že bohužel, že prostě když něco nedělám, tak za chvilku jsem nervózní. Takže ona už mě zná v tomto. Martin Vyrubalík nosí u Hanáků C-čko již pátým rokem v řadě. Nikdo se to nechystá změnit a ani nechce. Svědčí to tak jemu i celému týmu. Osvědčený lídr, já si myslím, že když jednou ten kapitán nebo když začne a nějakou dobu je, tak a v tom klubu je, nekončí nebo není vyměněný, tak vlastně by měl furt to držet ten samej, protože už jsme tak všichni zvyklí, víme prostě rozcvička, jak se řídí a
prostě každý za ním jde a prostě už to má takovou tu hierarchii a tak je to podle mě správně. Samozřejmě starší jsou už, něco mám odehraného, zkušenosti jsou, je potřeba je předávat i dál a když si z toho někdo něco vezme, tak jenom dobře. Přivedl mě k tomu vlastně děda, který tady za Liberec kdysi hrával a pak později dělal funkcionáře a viceprezidenta klubu. Vzhledem k tomu, že táta hrál fotbal, takže ten se spíš věnoval fotbalu a hrál na profesionální úrovni, takže neměl tolik času na mě a zbylo to na dědu. Vím, že to bylo v Třinci a první střídání bylo třeba proti Honzovi Vítiskovi, takže to bylo takový pro mě, pro nerozkoukanýho mladého kluka, takový zvláštní proti takovému chlapovi nastoupit a měl jsem z toho takový respekt a trošku jsem se i bál, co se bude dít na tom ledě, ale myslím si, že pak to ze mě nějak tak spadlo a člověk si to musí užít, ten první start a já jsem byl rád, že jsem tu šanci dostal. Já bych neřekl, že v těch mládežnických kategoriích jsem byl úplně nějaký střelec, samozřejmě nějaký góly jsem asi dával, ale jsem spíš vždycky byl takový hračička, no, že jsem s tím pukem si chtěl víc pohrát, než vyložení do nějakého zakončení a že bych dával nějaký velký počet gólů, to ne. Je to moje srdcovka tady a nedovedu si asi představit, že bych se měl odstěhovat do jiného města v Čechách a tam žít. Vždycky budu chtít být tady a vracet se vždycky sem. A ať už se to týká, jak jsem říkal, toho města nebo toho klubu, který tady udělal strašný pokrok od té doby, co se postoupilo do extraligy. To je si myslím neskutečný a kolik vlastně úsilí a peněz se tady do toho investovalo, tak myslím si, že vždycky celou dobu jsem šel s tím klubem, jsem to prožíval už jako kluk, no. První pocit, který se mi vybaví, tak je křeč do nohou, protože jsem byl na ledě zrovna a fakt už to bylo dlouhý a ty síly už tolik nebyly, přece jenom šestý zápas, prodloužení a já si pamatuju, jak jsme jeli vlastně do útoku a Martin Bako vlastně jel s pukem a hodil to tam. Odhodil jsem všechno, co jsem měl v ruce a chtěl jsem vlastně udělat nějaký jakový start. A on to spíš nebyl start, ono to bylo, jak když jdu po tom ledě a fakt si pamatuju, jak jsem měl křeče a ulevilo se mi, že už je prostě konec a že můžem ty emoce teď oslavit tím titulem. No. Marek je strašně chytrý hráč. Má to, co spousta hokejistů v extralize nemá, to je hokejový myšlení. Myslím si, že jsem třeba věděl, co chce udělat a stál jsem na tom místě, kde ten puk mohl přijít a on to tam prostě dal. Jo. Takže z toho jsem hodně těžil a taková ta spolupráce na ledě, si myslím, že jsme si strašně rozuměli v tomhletom. Spíš mě jenom mrzelo, že jsem tam šel jako center z extraligy a měl jsem tady nějaký góly vlastně na začátku a nějak jsem se tady uvedl. Bral jsem to tak, že s tím tam odcházím a tu roli tam třeba budu plnit taky, ale spíš než na centru jsem tam hrál na pravém křídle. No. To není úplně post, který by mi vyhovoval tak jako na tom centru a trošku mě mrzelo, že to tak nebylo. No. Třeba to mohlo být i jiný. Asi bych tam šel znova a tu zkušenost si prožil znova a já udělám všechno pro to, abych třeba, ne zrovna třeba tam, ale jinam do zahraničí se podíval znova. No. Pittsburgh. Vždycky pravou stranou začínám se oblíkat. Fotbal a golf. Hovězí steak. Lečo. Trestná lavice. Útěk z vězení. Adam Sandler. Blondýnka. Běhání. Messi.
Možná jste to o něm nevěděli, spartianský útočník Lukáš Pech se v mládí vyučil kuchařem a i když se vařením nikdy neživil, stále vaří pro radost a hlavně pro své 4 děti. Připravit jídlo mu nedělá problém ani v hokejové aréně a tak jsme s ním od ledu zavítali až do kuchyně. Luky, já jsem od tvých spoluhráčů slyšela, že dobře a rád vaříš, tak je to pravda? Jaký máš vůbec vztah k vaření? Pozitivní, jakož jsem se vyučil kuchařem, tak mám k tomu dobrý vztah a baví mě to, rád vařím. A tím, že máme 4 děti, tak snažím se vařit i pro děti, ale většinou vaří manželka, takže já se k tomu dostanu, když mám čas a samozřejmě i chuť. Mm-hmm. Kolik času strávíš v kuchyni? To je kdy, tak samozřejmě, když se do něčeho pustím, nebo když si něco udělám nějaké překvapení nebo dětem vařit, tak tam strávím 3 hodinky a samozřejmě baví mě vařit, ale pak to uklízení okolo, to už mě nebaví, to už pak manželka nadává, že tam mám strašný bordel. Já jsem od tvých spoluhráčů slyšela, že ty si vařil přímo tady pro ně, tak co si vařil a jak jim to chutnalo? No, vařil, to se nedá říct, tady to moc nejde uvařit v kabině, ale s Piskinem jedno odpoledne jsme se domluvili, že uděláme k snídani vajíčka míchaný a tak jsme dělali asi za 120 vec, kolik míchaný vajíčka. To jsme dělali ještě v kabině velbu a tam na to je kuchyň a dělali jsme to snad hodinu a půl, protože jedny jsme dělali normálním klasickým způsobem a druhých 60 jsme dělali ve vodní lázni. To trvá déle, to trvalo snad hodinu, než se to zavařilo, než to chytlo ty škraloupy a takový, takže ale byly lepší, zase musím říct, že byly takový jemnější. Nechceš slíbit, že jestli vyhrajete titul, takže něco uvaříš, tak co to bude? Tak Že bys kluky odměnil? Samozřejmě, já mám rád hamburgery a klukům bych udělal, kluci jezdí občas k nám domů a my jim děláme hamburgery a ty mají taky velký úspěch, takže asi hamburgery, hranolky a nějakou máčku tomu. Tak ruku na to, že jestli tady bude titul, tak tady budou hamburgery. Přesně tak. My jsme se spolu přemístili do kuchyně, tak řekni ještě jednou, co budeš vařit, co to bude. Tak ty jsi myslela pomazánku česnekovou, takže já ji zkusím udělat. Tak jo, tak pojďme na to. Klasický tavený sýr, i když není tolik zdravý teda pro sportovce, tak nic jiného tady nebylo. Tak otevřeš mi tatarku. To bych mohla zvládnout. To zvládneš. Už to máme hotový, no, a teď tak stačí jenom ochutnat. Uděláme klasickou omeletu, vznikáme vajíčka, přidáme soupeř a nakrájel jsem si šunku, sýr a pažitku a to pak tam přidáme, takže můžeme začít. Důležitý je, aby byla zevnitř vláčná. Klasická jednoduchá vajíčková omeleta se šunkou a sýrem. Hej kamaráde, přeji dobrou chuť a bez povídání. Restaurace mi záví.
Vytával Ukonen, dostal, pelaa Mailallan, Lukáš dostal, vede Hiemanovi. I ve finské lize to Lukáš dostal zkusil a jak jste viděli, chybělo mu málo, aby skoroval přes celé kluziště. V Tipsport Extralize to také ještě nikdo z brankářů v zápase nedokázal, ale v projektu Extraligová nej. Brankáři mohli potrénovat a měli na to samozřejmě víc času. Zatím je v tabulce nejlepší mladoboleslavský Gašper Krošel, který dokázal dát dva góly. Dnes vám ukážeme výkony dalších 4 maskovaných mužů a začínáme ve Zlíně. Libor Kašík, brankář PSG Beraní Zlín. Libor Kašík střílel parádně, dokonce dal 3 góly, ale první trefu jsme nemohli uznat, protože puk vzduchem nepřeletěl modrou čáru, což pravidla soutěže nařizují. Libor Kašík střílel ale mnohem rychleji než Gašper Krošel. Čas rozhodl, zlínský golman skončil 10. Dal jsem 3-1, vůbec mi nesedl, jak mi to tak silo, ale jsou dva soutěžní, takže dobrý na to, že mi přišli okejky dneska, tak si na ně zvykám trošku, takže to bude jenom lepší a lepší, ale jinak si myslím, že umla. Ze Zlína je to kousek do Olomouce, kde letos vyslali do boje svoji jedničku. Braňo Konrad, brankář HC Olomouc. Branislav Konrád se také trefil 2x z 5 pokusů. Odstřílil o 6 desetin sekundy rychleji než Libor Kašík. Chybělo pár centimetrů a mohlo to být ještě lepší. Tak samozřejmě, ale mohlo jít pár centimetrů vedle a nemusel být ani jeden, takže verme to tak, že 2 góly jsou celkom dobré. A kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby Branislav Konrád už střílel kompozitovou hokejkou. Momentálně čekám na úplně jiné hokejky, kompozitové, veľa chalanov s tým už chytá, s týmto vraj lieta ešte lepšie, takže už sa na ne celkom teším. Na východě republiky zůstáváme dál, posuneme se na sever. Petr Kváča, brankář HC Oceláři Třinec. Petr Kváča byl z brankářů, kteří dali 2 góly nejrychlejší. Za čas 15-17 bere 8. pozici. Druhou trefu v anglickém stylu otřel o tyčku. Tak náročný to určitě je, protože tato disciplína nebo do takovéhle situace se v zápase nebo při tréninku vůbec jako nedostaneme golmani. Takže to náročný bylo, ale jako zpestření to je jako super a mohlo to být lepší. No. Člověk nesmí trošku otávat, musí ty puky vystřelit hnedka a nekoukat se, jestli to je tam a tam. Ale myslím, že dobrý a že třeba se někdy povede, už při powerplay. A teď už rychle na druhou stranu naší republiky. V Litvínově vsadili na stejné jméno jako loni. Jaroslav Janus, brankář HC Verva Litvínov. Loni, kdy kotouč musel přeletět až za červenou čáru, Jaroslav Janus trefil jen tyč. Z gólu se radovat nemohl, letos se výrazně zlepšil. Jaroslav Janus letos jako první skoroval 3x, loni by ho tento výkon posunul do finále. Letos i díky úpravě pravidel se ale brankáři výrazně zlepšili a slovenský golman ve službách Vervy vybojoval 7. místo. Ty pravidla se trošku upravily, že ten puk stačí dát len cestu modrou čiaru prvu a tím pádem to je oveľa jednoduchšie, tak jsem rád, že jsem to trafil aspoň 3x, ale moc se mi to nepáčí, to upravené pravidlo, lebo je to dost také nereálne, že ak fakt chceme dať ten gól, tak ten puk zkrátka musí poletieť až cez červenú čiaru. Jaroslav Janus tedy zatím střílel z brankářů nejlépe, jako první podle pravidel skoroval 3x, za ním se poskládali Petr Kváča, Branislav Konrád a Libor Kašík. Příště už půjde o bronzovou pozici, podíváme se totiž znovu na nejrychlejší bruslaře a nahlédneme do první pětky, kdo získal 3. pozici. Nenechte si to ujít na hokej.cz, hokejka.tv.cz a v magazínu Ice Time na O2 TV Sport.
Vítáme vás zpět ve světě sociálních sítí. Podívejte se spolu s námi, co se na nich během posledních dnů událo. Před týdnem Sparta hostila v jednom z nejtradičnějších soubojů Kladno. Přítomnost Jaromíra Jágra pomohla poprvé v letošním ročníku zcela vyprodat O2 Arenu. Jiskřivé utkání jsme vysílali přímým přenosem. Přímo v hale jej sledovalo 17 220 fanoušků. Ti mohli zhlédnout vysokou výhru domácích 6-2. Sparta vede oparník v průměrné návštěvnosti. Již v příštím utkání by měla ve své hale přivítat 100 000ového fanouška letošního ročníku. I díky rekordní kulise její průměrné číslo počtu diváků na domácí zápas vystoupalo k 10 500. Minulý týden oslavil své 50. narozeniny liberecký trenér Patrik Augusta. Hráči Bílých tygrů nezapomněli svému hlavnímu koučovi připravit klasickou oslavu po skončení tréninkové jednotky. No což, sranda musí být, nebo ne? Kladno chystá další speciální utkání. 20. prosince nastoupí proti Královéhradeckému Mountfieldu v těchto vánočních dresech. Povedli se náramně, jen co je pravda. A pojďme do Třince. Ten v posledních dnech řešil nezávidění hodné starosti. Petr Kváča ale podává výborné výkony. Takhle s fanoušky oslavil svou první nulu v české extralize po výhře 3-0 nad Mladou Boleslaví. Na hezký milník dosáhl zlínský útočník Pavel Kubiš. Ve svých 34 letech se stal 10. nejlepším střelcem v historii klubu. Všech 749 utkání v naší nejvyšší soutěži odehrál za Zlín. A to s bilancí 119 vstřelných branek a 107 nahrávek. Uplynulý víkend se nesl ve znamení oslav 30. výročí sametové revoluce. Fanoušci na řadě stadionů připravili speciální choreografie, jako třeba v Brně. Rytíři připomněli osobnost Jaromíra Jágra. Vítkovice zase historické zajímavosti z listopadu 1989 ve spojení s československým hokejem. Karlovy Vary zase převlékly své sociální sítě do slavnostního. Naše putování zakončíme ve druhé nejvyšší soutěži, a to v Jihlavě. Dukla uspořádala výjimečné utkání s Přerovem. Nastoupila do něj ve speciálních vojenských dresech, a to po zpěvu státní hymny, kterou doprovodila dokonce slavnostní salva jihlavské městské gardy. Tyhle parádní kousky půjde vydražit v elektronické aukci. Před rokem měl Hradec v tabulce po 20 zápasech o 9 bodů víc než teď. Byl úspěšnější v koncovce i v defenzivě. A i když se trenérský štáb rozšířil o Vladimíra Růžičku, má Mountfield aktuálně na kontě 4. porážku v řadě a v tabulce okupuje pouze 9. místo. Další bizarní pokuta na Kladně. Ředitel hokejové extraligy Josef Řezníček potrestal Rytíře pokutou ve výši 10 000 korun za třetí start útočníka Vítězslava Bílka bez jmenovky na dresu. Po pokutách za to, že si Jaromír Jágr v úvodu sezony nebral na rozbruslení helmu, jde o další netypickou pokutu pro extraligového nováčka. Ať už se vyhrávalo nebo prohrávalo, jedna věc byla v litvínovské sestavě v poslední dekádě prakticky jistá. Viktor Hübl a František Lukeš hrají spolu. V nedělním utkání se Spartou však trenér Jiří Šlégr z důvodu špatné efektivity hokejová dvojčata rozdělil a Litvínov nehrál špatně, ze zápasu s první Spartou vytěžil bod. Přicházel jako velká posila do brankoviště, jenže reprezentační gólman Patrik Bartošák odchytal za Třinec jenom 11 zápasů a mezi oceláři končí. Může za to porušení životosprávy. Brankář vydal prohlášení, že kvůli problémům, které řešil alkoholem, přerušuje kariéru a po dohodě s odborníky nastupuje na léčení. Držíme palce, aby se Patrik Bartošák dal do pořádku a brzy se vrátil mezi tři tyče. Ani staronový brněnský kouč Libor Zábranský, který nahradil po porážce 2-7 s Karlovými Vary v pondělí na trenérské lavici Petra Fialu, neodvrátil porážku s Třincem. Úřadující mistr sejmul pometu v dohrávce 15. kola 6-3 a Brno si tak připsalo 6. prohru v řadě. Na čele extraligové tabulky se nadále sluní pražská Sparta se zápasem k dobru a tříbodovým náskokem před druhým Třincem. Třetí místo drží plzeňští Indiáni. Ve spodní části pelotonu nejvyšší soutěže se drží vyrovnané stavy mezi trojicí Zlín, Litvínov a Pardubice. Nejhůře je na tom zatím východočeské Dynamo.
A to je z dnešního magazínu už skoro vše. Ještě se ale podívejte, které zápasy vás na O2 TV Sport čekají tento týden. A příští čtvrtek na viděnou u nového dílu Ice Timeu. Mějte se fajn.